Tak Lopézovi Martinézovi sice úplně nevyšel ten přímý vstup do utkání, ale pak v té minulé směně už hází velmi dobře. Ale teď je odpal! Kam letí ten míč? Kam letí ten míč? Obrán! Česko je ve čtvrtfinále! Marek Malý odpálil míč za plot! Česko vítězí v tomhle zápase a zahraje si čtvrtfinále mistrovství světa! Tak to je pohádka! Tenhle odpal byl víc než malý! Ten byl obrovský a obrovská radost je také teď!